Ještě ne. Ještě ne. Děda nestačí zapalovat. Počkej. Neho, Kláry, ty mi foukej, jak zkoušel on víc. Ještě jednou. On spíš dělat. Hurá, už to je. Ježišmarja, protože tam má nůž. A pocuj si pusinku. Až to uzbrindaný, tak pěkně, no, ať si krásný klub. Teče. Kuře ten nůž. Teda. Ten fač, mámo, jak mu to může chutnat, ten fač. Dobrý? Už No, nepálí, jenom ne? ty svíčky zajímají. A kdo bude mít? Ty jsi mohla možná tohle křídlo seříznout, bo se ti to asi špatně toto bude krájet, víš, to dát asi pryč. Někdo dostane prdělku křídla. Kdo má rád marcipán, tak tam je hodně marcipánu, Radku, tak nebo kdo má Jak Radku? Co já Ty tež máš třeba? rád marcipán? Tu máš další. Ano. Tak hodně štěstí, zdravíčka, Kristian. Perfektní. Tady máš. A co dělá Ano. Ano. Všechny časty popřáli. Dívej. Všecko nejlepší. A babička. Všecko nejlepší, zlatíčko. A dárky Ale ani dárky nechcem, no ano. On už máš velmu. A já. Co máš? Ale nejlepší, Si dáš do pokojíčku, no. Co to máš? Co to dostane? Klára, Bude mě teďka radost. Klára ta slova večera veze Kristián. Jo. Je. Janečku. Co to je? Ukaž to. Myslíš, ten obrázek ani neviděl? Co tam je za obrázek? Ty jo. Já? Teda, to je věc. Tak prostě za to. Já ti to dám. Podívej. Ký papoušek. Pozor, Kláry, Kláry, pozor. podej mě to. Já mu to poskladám. No, No podívej. ty budeš krásný, no teda, je. Vyzkoušíš to, vyzkoušíš to. Hned A to já- Jej, bude kachy. oblíkat. Tak běž, děda ti to navlíkne. Klárča ti pomůže. Pomož mu vyslést blíčko. Pojď sem. Pojď. Kafe. Kávička. Tak, ruce nahoru. Řekni mi, co No, ty si zvedej on ruce. bude opakovat. Ano. Radku, ty nevíš, Ruce nahoru. čeho slíknout. Já myslím, Kristiánku, kdyby jsi to byl sám slíkal, že to líp dopadlo. Že vás tak slíkám a jde mi to. Tak, a tu máš nové. Kde to je, že? Dostal tričko, on si ho musí hned zkusit. Hned se ho Klárko, týká. Klárko, na kraj. Umíš to sám obléct? No. To asi nebude samomět oblíkat. Myslíš, že to zvládne? Kde je díra? Kde je spodek? Jej, Tři, Radek ti pomporadí. Babi. A zpátky do krabice, nejde to Pojď, tak. ať ti Pojď. Kláry, nechce. Já ti to nevemu. Ať ti nejde vidět ta plinka, co máš Obleč za si to. Noveju. Dívej, co máš za sebou. Je to A obleč papoušek? si tričko, Kristiánku. Ale to nesmíš, že? Babička ti udělá fotku v To novém nesmíš. tričku. To naše Klára zrovna, víš? Než mi rozbít. Mluví. Říkala Klára, A naše mám máma. opakovat věci. Ruku. Opakuje. Řekni ahoj. Ahoj. Au. No počkej. Kiki. Tak a teď si vemeš papouška a já ti dělám fotku. Je. Babička se bude. Bravo, babi, tančí. Máš Se jít? dívám. Já mám jít s tebou tancovat? Má tam. Totok máš? Má tam. Co tančí? To bylo super, to jsme měli natočený. Jak mu Bára přijala a teď on šel a každý mu Jo, no a já jsem to neviděla, já jsem ten poťáka. Já nemám novinku. Mama. Já nevím, kdo máš. No, s novinkem ho vyfoťte, ano. Vyfoťte ho s novinkem a dáme A to na Kristiánku, návštěvku. kdo to je tady? Taky. Určitě. Jo. A to byl ještě maličky, že? Ano. Mimi.
Mimis byl ještě, no. A tady cumlíček neměl. A teďka velký chlap a cumlíček. Ale tu, jak byl malý, to si na každé fotce bez cumlíku. Nunika. A teď, jak jsi velký, tak máš furt nunika v puse. Dáme si ho na smetaně. Nunika? A taky je nunika. No. Nana. No. Ještě ho nechat pár dní. Tu máš konečně Nunu, no, ale tu byl všude bez cumlíku. Vidíš? Jsme se šli dívat na králičku. No. Došli jsme tam a... Co to je za strejda? Poznáš? Víš, co to je za strejda? Řekni kaval. Řekni kaval. Děda. To je děda, ano. Ne, on se bojí, protože Já si vím. já stáhl za To je Laďa. A tu je teta Jana a Jiřka. A s Dudlíkem konečně. Tady je Děda. děda, ano, to je děda. Jak je to děda ušatý? Tam byla i Aduška ještě, že? Dá. A s Jiřinkou tu si A s vidíš. Dudlíkem. A s Dudlíkem. Tak. Tak.